Takže, vítejte v talkshow ze Štědrnholec, jo? Takže, počkej, tak dejte se taky. Takže, představte se nám, nejdřív se musíš představit. Pepe Wagner. Nejdřív tady ta... Já nechci být Schulz. No. Tak jo, Friedrich Schulz. Já chci být tak. Aha, Friedrich Schulz a Pepe Wagner. Skvělý umělci. Ano. A tady jsou tady. A co umělčíte? Měříme hudbu. Muzika. Oni jsou to prostě německé lidovky a tedy. Aha. Asi zguta. Co? Jste zadaní? Jo. Kráva. Bake. Ano, budeme pokračovat. Já nevím, na co se vám ptát. Počkej, tak na co zeptal Luigi? Co děláte ráno? Tak vstanu, tak minutu před budíkem. Prostě fakt nedělám nic. Snídám bílý jogurt a ovesné vločky. Já jsem s nějakým ptákem. Já nedělám nic. Já jsem měla Pak nedělám nic, pak začínám se jakože rozcvičovat takový brrrr, jo, prostě. A pak nedělám nic. Zpíváme nebo jdeme do toho studia. Koncertujeme. A pak neděláme nic, pak třeba trávíme čas. To je Pepe. Takže. Už je tu.